tedy znovu během času, který vajíčko od svého dozrání k vyplavení do dělohy potřebuje, musí už životaschopné semenné buňky putovat pochvou a dělohou do vejcovodu. Lékaři té době říkají koncepční optimum. A teď, když jsme probrali všechno podstatné o početí a oplodnění, mi dovolte, abych se zmínil o problému, který lékařům leží na srdci. Je to omezování porodnosti pomocí antikoncepce. Samozřejmě, že to platí především pro ty případy, u nich se z lékařského hlediska početí nedoporučuje. Regulace porodnosti je dnes celosvětovým problémem. Není možné chodit okolo něho se zavřenýma očima. Je nutné se s ním vypořádat. Jde totiž o to, že lidstva na světě přibývá. Teď žije na Zemi 3,5 miliardy lidí. Do roku 2000 jich bude 7. Přitom je faktem, že na 1 milion porodů už dnes připadá 1 milion potratů. To je katastrofální číslo. A každý potrat je svědectvím starostí, utrpení a lidské bídy. Potraty mívají často za následek vážné komplikace, někdy nenapravitelné a někdy dokonce tragické. Z tohoto hlediska je tedy rozumná regulace početí a porodnosti důležitým ochranným opatřením v zájmu lidského zdraví. Jaké jsou jednotlivé metody antikoncepce? Jen stručně. Vaše názory na ně se budou přirozeně různit podle náboženských, morálních či estetických zásad každého z vás. V každém konkrétním případě je nutné se poradit se zkušeným lékařem. Řekněme si o metodě periodické pohlavní zdrženlivosti. Ta vychází z toho, že se v cyklu ženy periodicky střídají období plně plodná a období neplodná. Kdo chce používat této metody, musí znát průběh cyklu.